hosta z Brna. Je to Patrik Doležal, který spolupracoval se zesnulým doktorem Milanem Valachem v hnutí za přímou demokracii. Dobrý večer, dámy a páni. Především tedy dámy, já jsem si taky vzpomněl na to, že dnes je 8. března, takže přeji všem samozřejmě k svátku. Já jsem si dokonce říkal, jestli to náhodou není záměr, protože brzo bude 100. výročí volebního práva žen, tak jestli to nemá být tedy připomínka tady toho, protože demokracie se prosazovala těžce a velmi dlouho a při každém nějakém dalším kroku vždy byly slyšet hlasy, které zní v podstatě stejně při každém tady z těch kroků, jako je volební právo, či volební právo a tak dál. Ostatně si to srovnejte, zhruba před 100 lety se neustále mluvilo o tom, jak skončí demokracie, jak to bude hrozný konec, když bude moct volit i ta polovina národa, která se rozhoduje méně rozumově a více podle dojmů a tak dále. Ano, tak dnes to slyšíme také a bylo to slyšet i v jiných případech. To byl takový krátký úvod, který mě napadal. Já teď musím říct, že si mě vybralo hnutí za přímou demokracii. Nevím z jakého důvodu, oslovili mě, abych sem přišel prezentovat hnutí a říkal něco k referendu. Je to pravděpodobně, protože jsem jeden návrh zákona o obecném referendu před 2 lety vyhotovil a dostal se až na projednávání úřadu vlády, nejspíš, protože nejsem členem hnutí za přímou demokracii, takže si budu muset pomoct technikou a přečíst to, co bych měl. Dámy a pánové, hnutí za přímou demokracii již od svého vzniku v roce 2001 tvrdí, že režim, kde zvolení politici mají více práv než jejich voliči a mohou jim diktovat svou vůli, nelze nazývat demokracií. Jedině v takovém režimu se pak může stát, že parlament, který by měl zastupovat všechny nebo alespoň co největší část občanů, přijme zákony, se kterými velká většina nesouhlasí. Například v den výročí bitvy na Bílé hoře, tedy 8.11.2012, byl schválen zákon o majetkovém vyrovnání s církvemi, s nímž nesouhlasí 80% občanů České republiky. A pouze v nedemokratickém režimu je možné, že s tím ani nemohou nic dělat. Právě takové případy by měl řešit obecný zákon o celostátním referendu, ovšem takový zákon, který nebude omezovat občany ve vyjádření své vůle. Jak dnes říká pan Okamura, který zde před chvílí byl, nevykastrovaný zákon. Z tohoto pohledu je odpověď na otázku, kdo se bojí referenda, kterou položila tato konference, snadná. Bojí se ho ti, kdo se bojí vlastního lidu, který by jim poukal do jejich zákulisně uvařených podívek. Vraťme se ale na zem. Politické strany zvolené do sněmovny, které nevykastrovanou verzi referenda nepodpoří, mají ve sněmovně mnohem víc zástupců, než je požadovaná ústavní většina. Proto bychom se měli věnovat tomu, jaké ústupky při politickém vyjednávání jsou ještě přípustné a které by už vedly k totální a nevratné kastraci. Tolik tedy prohlášení hnutí za přímou demokracii, které jsem měl tu čest a povinnost tady předvést. A zbytek toho svého času vyměřeného jsem měl v plánu využít především v diskuzi s panem Okamurou, právě proto, že referendum nemusí být jenom přínosem, ale může být v určitém smyslu i škodou, poškozením demokracie. Bylo využíváno v minulosti k takovým věcem. Bohužel pan Okamura odešel a proto já budu improvizovat, řekněme, a budu se snažit říct své myšlenky nějakým způsobem tak, abych neopakoval to, co už tady bylo řečeno, protože myslím si, že se tady všichni zhodneme na tom, že referendum je potřeba a snažil bych se říct aspoň v krátkosti to, proč je potřeba a jaké referendum je potřeba. Já, když jsem sem přijížděl, trvá to poměrně dlouho, stále ještě z Brna do Prahy, tak jsem cestou poslouchal Karla Kryla, poslouchal jsem ty písně, které psal před revolucí, i ty, které psal po revoluci. Vzpomínal jsem, jaké to bylo, jak jsme nechtěli
tenkrát už dále žít tak, aby o nás rozhodoval někdo jiný. To si myslím, že bylo to základní. My jsme se cítili velmi, velmi utlačovaní v tom, že ať děláme, co děláme, nikdo nás neslyší. Ten rozdíl mezi politickou reprezentací tehdejší a mezi lidmi byl tak obrovský, že nahoře ani nevěděli, co se děje dole. Já myslím, že si to všichni pamatujeme. A já jsem přemýšlel dál a říkal jsem si, jak se to změnilo dnes. A uvědomil jsem si, že příliš ne. Pořád je to v podstatě to stejné a ten rozdíl tady je. Je tady ten rozdíl proto, si myslím osobně, že u nás neexistuje dialog. My spolu nemluvíme. A nemluvíme proto, protože když se o to snažíme, tak je to k ničemu. Všechny ty věci, které tady zazněly, jsou samozřejmě jistě pravda. A já si myslím, že je velmi potřebné, aby tady ten dialog existoval. A jedním z těch nástrojů tohoto dialogu je právě referendum. Ovšem nesmíme od něho očekávat něco, co referendum nemůže splnit. Může se totiž stát, že referendum, které by bylo špatně napsáno, by umožňovalo takové změny, které by opravdu tu demokracii potlačily. Mluvil jsem tady o tom, jak demokracie postupně vítězila v Evropě, a jak dnes se zdá, že zase lidé se odklání od toho demokratického řešení a jsou přístupní tomu, aby se nacházela jiná řešení, které nejsou tak demokratická, protože jako kdyby demokracie neuměla řešit problémy, které se dneska jaksi objevují. Zneužívá toho spousta lidí. Bylo o tom řečeno opravdu hodně v minulých minutách a nelíbí se mi, nebo přijde mi velmi, velmi absurdní, že lidé, kteří sami sebe prohlašují za demokraty, v jedné větě dokážou říci, chceme se podobat západním státům nebo státům, které jsou v Evropě okolo nás, a v druhé části věty říct, a proto nechceme referendum. Když v celé západní Evropě, všude okolo nás, od Finska až po Moldavii, existují právní úpravy obecného referenda. Tam, kde nejsou, tak to jsou pouze státy, které jsou na východ od nás v Asii a tak dál. A přitom v této větě to smíchají. Je to ten důvod, proč se nám potom někteří lidé smějí, nebo proč politická reprezentace těch západních států, Francouzi a podobně, jak tady o tom bylo řečeno, nás považují za, řekněme, rozvojový stát. Máme takovou reprezentaci, která, když si dovolí tohle říct, a objeví se to ve sdělovacích prostředcích a v médiích obecně, i v těch zahraničních, tak samozřejmě nemůžou potom si myslet nic jiného, než že my si tady neumíme udělat prostředí, které by bylo demokratické. Já, pokud bych mohl využít zbytek svého času, tak bych pokusil se říct, jaké jsou největší problémy špatného návrhu referenda. Možná bych ještě mohl udělat jednu věc. Vzpomněl jsem si totiž, že na DVTV pan profesor Kysela mluvil o tom, že nástroj referenda, jak je uvedený v naší ústavě, je pouze možností a že ho ústava v podstatě nepředpokládá, tak já bych tady uvedl, že všechny státy, které mají referendum, které jsou ty demokratické, jsou zároveň dvoukomorové, mají parlamenty o dvou komorách. Je to proto, aby ty instituty byly vyvážené. Já si tady dovolím ocitovat Otův slovník nauční. Ta z obou komor, která, a to je příznačné, pokládá se jaksi za vyšší, bývajíc označována za horní sněmovnu a podobně, zabezpečovat tím má vládě větší vliv na rozhodnutí. Horní sněmovna, složená z osobností věkem zralejších a úřadem nepínak vynikajících, má být jakousi brzdou proti ukvapeným usnesením z nejtvrdější sněmovny dolení,
závislé příliš na vůli voličstva a veřejného mínění. Sami slyšíte ten význam horní sněmovny, který má. Když bychom bádali dál, jak o to ve slovníku naučném a podobně, tak zjistíme, že ty systémy, které mají horní sněmovnu, všechny mají i referendum, ne v jednom, ale často ve více dvou, třech, čtyřech ustanoveních, které se nějakým způsobem liší pro každý případ, aby existovaly. Je to tím pádem vyvážený systém. Náš systém má dvě komory a nemá referendum. Už jenom z tohoto důvodu tam je předpokládáno v ústavě, že to referendum bude existovat. Ale my ho nemáme a proto ten náš systém je nevyvážený a nefunguje nám v podstatě. Další věcí, o které jsem se chtěl zmínit, abych vás příliš neunavoval, je, že my se tady často bavíme o parametrech referenda, o tom, kolik lidí bude nutné, jaké bude to kvorum, kolik lidí bude nutné, aby bylo vyhlášené, kolik lidí bude nutné, aby to bylo závazné a tak dál. Čistě prakticky, dokud není znám prováděcí zákon, který předpokládají zatím úplně všechny návrhy, které kdy byly podané do naší sněmovny, tak tady tohleto je značně předčasná otázka, protože si uvědomíme, že bude velmi záležet na tom, jaké hlasy se budou sbírat. Je velký rozdíl, jestli se sbírají hlasy, dejme tomu po internetu, jenom že se někdo zaloguje na internetu, je rozdíl, jestli to je podepsané v petici a je rozdíl, jestli jsou to ověřené podpisy, tak jak se uvažuje několik let o tom, že místo 50 tisíc podpisů v petici pro prezidenta bude stačit 10 tisíc, ale ověřených podpisů. Protože 800 tisíc zalogování se na internetu nebo za hlasování na internetu se dá sehnat, ale sehnat za registrovaných, ověřených podpisů 10 tisíc je už poměrně dost. Já vidím, že už budu muset končit. Možná doufám, že v diskuzi se dostane na věci, které jsem nestihl říct a které jsem původně měl připravené k tomu, že se o to budeme bavit přímo o tom návrhu, který momentálně leží ve sněmovně. Myslím si, že bychom si měli uvědomit, co to vlastně je demokracie, taková ta vláda lidu, lidem a podobit, která nám chybí, a že demokracie by měla být chápána jako širší pojem než jenom svobodné volby. Protože demokracie je lidovou kontrolou nad rozhodovacími orgány a politickou rovností těch, kteří vykonávají tyto kontroly. To my dnes nemáme. Já vám děkuju za pozornost. Myslím si, že jsem skončil uprostřed těch svých myšlenek, ale omlouvám se, nejsem tak zkušený řečník jako třeba pan Okamura nebo většina mých kolegů.